Strana 60, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Vypočítejte obsah vybarveného obrazce, když víte, že za A strana čtverce ve čtvercové sítí je 1 decimetr. Takže strana čtverce je 1 decimetr, to znamená, že tohle... Je jedna. Tak, jak vypočítám ten obsah vybarveného obrazce? Já si ten celý obrazec rozdělím na dva trojuhelníky, které každý doplním, a tady to vypadá na obdelníky. Takže tady doplním tento trojuhelník na obdelník. A z něj zjistím obsah s1, protože tento obdelník je rozdělený touto stranou, což je úhlopříčka, na dva trojuhelníky, které mají stejný obsah, takže budu dělit dvěma. No a tady tenhle, ten trojuhelník, takhle si to označím modře. Tak, doplním na tenhle obdelník a z něho zjistím. Obsah toho trojúhelníku S2. Tak, jdeme na to. Je to úloha A, a začneme tím obsahem toho červeného obdelníku. Tak, A krát B, že jo? No, ale kolik je A? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to je nádhera. Čili 10 decimetrů krát 1, 2, 3, 4 decimetry. Tak, obsah červeného obdelníku je 10 krát 4, 40, ale decimetru čtverečných. No ale já nechci celý, já chci jenom polovinu, což je obsah toho trojúhelníku, čili S1 rovná se, když to vidělím dvěma, 40 decimetrů čtverečných děleno dvěma a již mám obsah S1 20 decimetrů čtverečných. Tak a teďka ještě obsah toho obdelníku modrého, no kolik pak to je, tak až sem hlesem, to už jsem spočítal 10 a tohle vypadá na dalších 10. No uvidíme. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobrý odhad. 20 decimetrů krát a zase 4 decimetry. No a teďka už budu počítat podobně jako předtím. 20 krát 4, 80 decimetrů čtverečník, ale já potřebuju polovinu. Čili Obsah S2, 80 decimetrů čtverečných děleno dvěma. S2 rovná se 40 decimetrů čtverečných. Tak a teďka celý ten obsah S rovná se S1 plus S2. No, a vy už teď už víte, že to je 20 decimetrů čtverečných plus 40 decimetrů čtverečných. Obsah toho vybarveného obrazce rovná se 60 decimetrů čtverečných. No, řešení? Malinko si to zmenšíme. Ano malinko jinak to zapisovali, ale výpočet stejný, 60 decimetrů čtverečných. Tak a teď dám prostor pro vás. Bčko, Cčko, vyberte si, přerušte si na chvíli video a vypočítejte. Tak, máte vypočítáno, bezvadný. Kdo jste si vybral B, musel jste pořádně číst, protože tady není strana, ale tady je obsah čtverce, že jsou 4 cm čtverečné. Čili, když jste počítali, nejdříve z obsahu S rovná se A krát A, jste vypočítali tu stranu. No a potom už jste to počítali podobně, jenom jste museli počítat s tím, že jedna ta strana měří 2 cm. Dopočítali jste se k výsledku S rovná se 240 cm čtverečných. Kdo si vybral C, musel pozorně přečíst, že je tady napsáno obvod. Takže vy jste si zase z obvodu vypočítali obvod O, rovná se 4 krát A a z toho jste si vypočítali, že A rovná se 4 cm. Už jste počítali potom dále, jenom jste počítali s tím, že jedna strana je 4 cm, jedna strana tohodle malého čtverečku, vypočítali jste a vyšlo vám, že obsah toho zabarveného obrazce je 960 cm čtverečných. Je to tak?